Ahoj, tady Pavel Říha. Připravil jsem pro vás video o tom, co je to NFT. Jednoduché vysvětlení ve zhruba 15 minutách. Pojďme se na to podívat, protože všichni o NFTčkách teď mluví, proudí do NFT miliardy dolarů, spoustu lidí na tom zbohatlo, spoustu lidí říká, jak je to skvělý, spoustu lidí říká, že to doslova změní naší budoucnost a ano, spoustu lidí taky ještě neví, co přesně to NFT je, anebo si to potřebují trochu ujasnit, aby pochopili celý ten koncept. Pokud jste to právě vy, tak tohleto video je pro vás. Stejně tak, pokud vás zajímají budoucí technologie, pokud vás zajímá, jak všechny ty nové věci, které přicházejí, můžete využít ve svém biznesu, ve svém životě, jak u nich být včas a možná i na nich zbohatnout, potom sledujte future.digital. Je to telegramový kanál, kde sdílím právě svoje postřehy, zkušenosti, tipy z oblastí, jako jsou NFT, Web 3.0, blockchain, metaverse, virtuální světy a další. To znamená, jděte na future.digital a přidejte se na telegramový kanál a teď už se pojďme pustit do toho, co jsem vám slíbil, to znamená, co je to NFT. Pojďme se pustit během 15 minut do jednoduchého vysvětlení, ale věřím, že až budete odcházet, bude vám to úplně jasný. Bude vám jasný, jak velký potenciál leží v téhle technologii. Takže co je to NFT? Aby jsme to pochopili, aby to zapadlo do kontaktu, je třeba se nejdřív v rychlosti říct, co je to blockchain. Určitě jste slyšeli o Bitcoinu, určitě jste slyšeli, že Bitcoin běží na blockchainu. To znamená, co je to blockchain, protože na blockchainu běží právě i NFT. A začneme jednoduchou věc. Lidská civilizace vznikla v podstatě vynálezem písma. Minimálně ta civilizace, kterou známe, vynález písma byl klíčový moment. A vynález písma vznikl proto, abychom dokázali zaznamenat, kdo co vlastní. V momentě, kdy začalo vznikat nějaký soukromý vlastnictví, bylo třeba zapsat, kdo vlastní tenhle pozemek, kdo vlastní tenhle dům, kdo vlastní tyhle ovce. Bylo třeba začít jednoduše vést nějakou účetní knihu. A účetní kniha byla jedním z prvních využití písma, který vedlo k růstu celý týhletý civilizace. Proč tohleto přirovnání? Jednoduše proto, že blockchain je jednoduše technologie účetní knihy v digitálním světě. To znamená, že se do něj zapisují údaje o vlastnictví v digitálním světě. A díky decentralizaci, kdy tuhle tu virtuální nebo digitální knihu nespravuje žádná jedna centrální autorita, tak nelze ty údaje v té knize falšovat nebo z nařízení autority měnit, což je obrovská výhoda, protože nemůže přijít nějaká změna režimu a nemůže někdo nakráčet a říct, hele, tohle to už není tvoje, předtím to bylo tvoje, teď už to tvoje není, sorry. Jo, nemůže se to stát. Což je skvělý na decentralizaci. To znamená, blockchain je účetní kniha nebo technologie účetní knihy v digitálním světě a umožňuje prokazatelný vlastnictví digitálních objektů. To znamená, dělá z digitálního prostoru plnohodnotný prostor, aby se naše civilizace mohla přesunout právě i do toho digitálního prostoru, co se týče plnohodnotné ekonomiky. Doteď jste v digitálním prostoru, třeba ve virtuálním světě, těžko mohli vlastnit třeba pozemek stejně reálně, jako ho vlastníte ve fyzickém světě. Blockchain a technologie NFT to umožňuje. S tímto řečeno, pojďme se podívat právě, co je to NFT. NFT je non-fungible token.
což znamená nezaměnitelný token. Pojďme si říct, jak je to s tou zaměnitelností. Peníze jsou zaměnitelné. Když takhle roztáhnu tady tisícovky, je vám prakticky jedno, kterou z nich vám dám. Pokud vám řeknu, že vám dám jednu tisícovku, je vám jedno jakou. Všechny jsou stejné, všechny mají stejnou hodnotu, jsou dokonale zaměnitelný. Každému je úplně jedno, kterou z nich má. A když se koukneme na blockchain, na digitální peníze, tak zaměnitelný token na blockchainu je například právě ten Bitcoin. Bitcoin jsou digitální peníze a každý Bitcoin je stejný jako jiný Bitcoin. Je vám jedno, který z nich máte. A naopak, co znamená nezaměnitelnost? A peníze, papírové peníze, jsou jakýsi kartičky. A stejně tak sběratelské kartičky, třeba se sportovcema, jsou jakýsi kartičky. Ale tam už vám úplně není jedno, jakou tu kartičku máte. Protože sběratelské kartičky jsou nezaměnitelné. Každá je jiná a každá má jinou hodnotu. Ta hodnota je z části subjektivní, z části objektivní, ale každá má jinou hodnotu, každá je odlišná. A to samý platí u NFT. NFT jsou nezaměnitelné tokeny na blockchainu. A příkladem můžou být třeba NBA Top Shots, což je jeden z úspěšných NFT sběratelských projektů a jsou to opět sportovci a sportovní výkony v basketbalové lize NBA. Akorát jsou převeden do digitálu, takže už to nejsou fyzický papírový kartičky, ale jsou to vlastně, je to obdoba, jsou to takový digitální kartičky a právě NFT umožňuje jejich reálné vlastnictví. Protože u těch kartiček je to jednoduché. Když jsou ve fyzickém světě, prostě jí máte, tak je vaše. A je to rozeznatelný. A v digitálním světě to je trošku jiný. Tam potřebujete nějaký certifikát. Certifikát pravosti, že vy máte tu pravou jednu kartičku. A i když si ji někdo skopíruje a bude mít obrázek té kartičky, tak ta vaše je skutečně ta kartička, ta sběratelská kartička. A tohleto vám umožňuje právě NFT. Pojďme si dát další příklady, protože NFT, byť to tak může na první pohled působit a mnoho lidí to na tom vysvětluje, takže můžete mít pocit, jak to změní svět, když je to jenom o nějakých sběratelských kartičkách nebo uměleckých dílech a tak dále. To znamená, pojďme si dát další příklady a porovnat to s reálným světem. To znamená, jaký jsou další využití NFT ve fyzickém versus v digitálním světě. Ale to, tak například nemovitost. A nemovitost můžete vlastnit fyzicky. Je skvělý vlastnit nemovitost na dobrý adrese. Je třeba skvělý vlastnit v Las Vegas hotel a kasino Bellagio. Je to hodně skvělý. Málo kdo z nás ho vlastní. Ve skutečnosti jenom jeden člověk nebo jedna firma, nevím, kdo to je, ale každopádně tenhle ten hotel v Las Vegas je nezaměnitelný. Jo? Tady se bavíme o té nezaměnitelnosti. Je jenom jeden a ten, kdo ho vlastní, má z toho velmi specifické výhody. To, že ho vlastní, je zapsáno v nějakém katastru nemovitostí, který spravuje nějaká místní autorita, pravděpodobně v Las Vegas, ale je zapsán v katastru nemovitostí a proto lidi vědí, že ho vlastní ta konkrétní osoba, která z něj profituje. Ale to stejný se může právě díky technologii NFT a blockchainu dít i v digitálním světě. Představte si virtuální svět, kterým proudí lidé a na něm, stejně tak jako tady v Las Vegas kolem toho hotelu proudí lidé, tak i tady můžou proudit lidé v digitálním světě. A v digitálním světě, tady to je příklad z virtuálního světa Decentraland. Decentraland je virtuální svět na blockchainu, můžete se tam normálně připojit, procházet se paňáčkem v prohlížeči a dělat tam různé věci. Tahle ta virtuální nemovitost je na dobrý adrese v Decentralandu. A společnost Atari si koupila tenhle ten pozemek a vybudovala tam virtuální kasino. Můžete přijít, můžete
a můžete tam hrát v kasínu a ano, společnost z Atari z toho bude v takovém případě profitovat. Má pozemek ve virtuálním světě, na kterým jde ale dělat reálnou ekonomiku, reálný podnikání, jde tam postavit biznis, který má reálnou hodnotu. A společnost Atari vlastní tenhle pozemek, protože je to zapsáno na blockchainu a proto má jako ona jediná vlastně možnost s tím pozemkem nakládat a budovat tam cokoliv jí napadne. To znamená, zápis o vlastnictví tohodle toho pozemku, na kterém stojí toto kasino, je zapsán na blockchain. Vedle má sousedy, kde to zase vlastní někdo jiný a tak dál. Pojďme si dát další příklad. Módu a virtuální avatary. Pojďme se kouknout do reálného světa, kde jsou luxusní značky, které společnost uznává. Lidi rádi se oblíkají do luxusního oblečení. Jde tam o status, jde tam o to reprezentovat se, jde tam o identitu, jde tam o to ukázat, kým jsem, nějak se představit vnějšímu světu. A co si budeme povídat, většinová společnost dává většinu svých peněz do módy, šperků, doplňků, aut, dovolených, aby udělali fotky na Instagram, baráků, aby se tak reprezentovali, aby ukázali svůj status, aby ukázali, že mají skvělé věci, že na to mají a tak dále a tak dále. Z toho samozřejmě těžejí luxusní značky, který umožňují, aby se lidi tak reprezentovali. No a to stejný platí ve virtuálním světě. Ať už na sociálních sítích, kde v rámci NFT vznikly luxusní série avatarů na sociální sítě. Tak například CryptoPunks, kterých je tady 6 ukázaných, je série 10 000 avatarů. Je jich 10 000, nikdy jich nebude víc. Série, limitovaná série, stejně jako módní značky dělají limitované oblečení. Vznikla série CryptoPunks, což je 10 000 rozdílných avatarů. A stalo se z toho vlastně nejpopulárnější NFT série. A některé tyhle ty avatary, například ty, co tady vidíte, těch 6, se prodává i za miliony dolarů. Co s nimi lidi dělají? Dají si je jako profilovou fotku na Twitter a další sociální sítě. A díky tomu značí svůj status, díky tomu ukazují, že v kryptokomunitě a čím více o tom ví, tak tím pro více lidí něco znamenají, byli v pravý čas na pravém místě a pravděpodobně jsou z nich teď díky tomu dolaroví milionáři. Tyhle CryptoPunks si kupují celebrity, známí osobnosti a tak dále, aby projevili, aby se ukázali i v tom digitálním světě, protože vemte si to, my ukazujeme módu, šperky, doplňky, auta ve fyzickém světě. A co si budeme povídat? Spoustu lidí dneska tráví pomalu už víc času ve virtuálním světě, takže to virtuální vlastnictví, NFT, dává tu možnost převíst vlastně to ukázání statusu, to ukázání identity, to ukázání, jak se chci reprezentovat navenek, i do digitálního světa. Prvním experimentem v tomto byly CryptoPunks, který jsou zároveň i druhým nejstarším NFT projektem na Ethereum a proto i jsou tak hodnotný. Ale je spoustu dalších projektů, které mají taky znatelnou hodnotu a můžete se s nimi reprezentovat navenek. Je otázkou času, kdy Twitter a další sociální sítě udělají takový jako checkmark, že to NFTčko, který máte na profilovce, je pravý. Dá se to ověřit, protože ho máte ve své blockchainové peněžence. A jednoduše to sociální sítě můžou ověřit, když budou chtít, a udělat tam zatržítko pravosti, že NFTčko, který máte jako profilovku, je skutečný NFTčko. To stejný platí pro pokročilejší virtuální světy. Pro ten Web 3.0, kde začnou vznikat virtuální světy, nejenom herní světy, jako je třeba Fortnite, ale
také biznisový světy, jako je třeba Decentraland. A tam samozřejmě jste reprezentovaní nějakým avatarem. To znamená, už dneska si do těchto světů, jako je třeba Decentraland, Somnium Space, ale konec konců i Fortnite, můžete koupit avatara, skrze který se tam reprezentujete. A tento avatar může být NFT, může být například i od některých z těchto luxusních značek, protože řada těchto tradičních luxusních značek začaly už nyní experimentovat s NFT a s vlastně s módou do virtuálních světů, s virtuální módou. To znamená, uvědomujou si ten obrovský potenciál, který tam je. A tady je další obrovský potenciál, proč NFT jsou opravdu důležitý. Lidi se chtějí předvádět, lidi chtějí ukazovat svůj status, lidi chtějí se reprezentovat tím, co vlastní. V reálném světě jsou to luxusní značky, móda a tak dále. A v digitálním světě jste reprezentovan svým avatarem. Takže avatar je to, kde si můžete koupit avatar z limitované série od nějaký známý značky a skrze to se reprezentovat. Další věc, když se koukneme do virtuálních světů, tak auta, další předměty, jedno je to auto, zbraň, meč nebo cokoliv. Ve fyzickém světě to můžete vlastnit, ano, můžete se tím dobře reprezentovat, pokud budete vlastnit tohle Lamborghini. V digitálním světě je to zrovna tak. Tohle to je ukázka z virtuálního světa Somnium Space, kde právě jde vlastnit pozemky, jde vlastnit avatary a nově tam byla možnost vlastně koupit a importovat do toho virtuálního světa několik aut, několik takovýchhle NFT aut, do kterého si můžete nasednout, řídit ho. A vlastně má funkci stejnou jako v reálném světě. Dostanete se rychleji z jednoho konce na druhý, můžete se s ním předvádět, protože tam ty auta zdaleka nejsou běžný, můžete se bavit tím, že se s ním projedete, můžou být nějaký závody, možná můžete hrát i o reální ceny, protože v tomhletom virtuálním světě Somnium Space je reálná ekonomika založená právě na blockchainu, na kryptoměnách. A máte tu digitální věc, která má nějaký užitek ve virtuálním světě. Další ukázka je samozřejmě umění. Umění je hodně, hodně skloňovaný ve spojitosti s NFT. To znamená, jak to funguje. Jak funguje umění a NFT? Jednoduše. Ve fyzickém světě se prodal například tenhle ten obraz, který se jmenuje Number 17A od Jacksona Pollocka za $200 milionů. Pro laika to může vypadat jako čmáranice, ale zároveň je to sběratelský kousek. Je to umění. Je to jedno z nejdražších umění prodáno za $200 milionů. Tohle je umělecký díl, který se jmenuje The First 5000 Days. Prvních 5000 dnů. Umělec zvaný Beeple 5000 dnů kreslil každý den jednu takovou drobnou uměleckou věc, obraz, digitální obraz a sdílal ho na svých sociálních sítích, publikoval ho a potom se rozhodl vydat NFT. Udělal velký JPG soubor, prostě klasický obrázek, velikánský, proměnil ho do NFT, což tomu dalo ten certifikát pravosti a prodal to jako čistě digitální dílo. Tohle není fyzický obraz, tohle není fyzický díl, tohle je digitální dílo, 5000 různých obrázků, který ten umělec nakreslil za 5000 dnů a prodal to, vydražil to za $69 milionů. Je to celý digitální, ale majitel je díky NFT jen jeden. To, že si to skopírujete, že si uděláte screenshot, z vás nedělá majitele o nic víc, jako že mám vyfocený tady to number 17. A mohl bych si to vytisknout v tiskárně a pořád nebudu majitelem toho obrazu. A pořád to nebude mít hodnotu ani zdaleka $200 milionů.
Tak, další ukázka je NFT vstupenka nebo přístup. Jeden z nejznámějších business influencerů na sociálních sítích, Gary Vaynerchuk, vydal svoji sérii NFT V-Friends. Je to přibližně 7000 NFTček, který mají svoji hodnotu jako vstupenka a přístup ke Garymu a k jeho akcím. Můžete mít přístup například do uzavřené členské sekce a komunity ve virtuálním světě, kde může být vzdělávání, kde se můžete radit s ostatníma, kde může být nějaký mastermind a tak dále. A dostanete se tam jenom tak, že se prokážete, že to dané NFT vlastníte, že skutečně vlastníte jedno z těch jeho 7000 NFT. Zároveň ty NFT, některé jsou vzácnější, některé jsou méně vzácný, a ty vzácnější mají třeba i další výhody, jakože například můžete mít osobní konzultace s Garym jeden na jednoho nebo v úzké skupince a tak dále. Některý to mají, některý to nemají a podle toho si vybíráte to NFT, který chcete. Zároveň to NFT nabízí uzavřený přístupy na akce ve fyzickém světě. To znamená, vlastnictví virtuálního NFT vás opravňuje jako vstupenka jít na Garyho živou konferenci v následujících 3 letech. To znamená, jak to funguje jednoduše. V mobilu máte svoji NFT peněženku, čárovým kódem si vás pípne a má 100% nefalšovatelnou vstupenku. Prostě buď to NFT ve své digitální peněžence máte, nebo nemáte. Nejde s tím manipulovat, protože je to uložen na decentralizovaném blockchainu. To znamená, lze využít uzavřený přístupy, exkluzivní společenství a tak dále, jak v digitálních světech, tak v reálných fyzických světech. A další příklad můžou být hudba, knihy, filmy, jakýkoliv digitální soubor, který vás napadne, tak aktuálně jde prodat. A nejenom, že jde prodat, ale máte ho přesně tolik, kolik jste si koupili. Proč byl takový problém chránit digitální soubory, chránit digitální vlastnictví? Jednoduše proto, že jde dělat jednoduše CTRL-C, CTRL-V. NFT k tomu přináší certifikát pravosti do digitálního světa. To znamená, ano, můžete tady zmiňovat tu nejčastější námitku, dám CTRL-C, CTRL-V a mám to zadarmo, udělám si screenshot obrazovky a nemusím za tenhle ten obraz dávat 69 milionů dolarů a tak dále. Ale faktem je, že NFT nebrání kopírování, ale je tím certifikátem autenticity, který jde kdykoliv ověřit. Ostatně i fyzické věci se dají velmi snadno kopírovat. Dají se dělat podvrhy, dají se vytvořit znova, dají se přepsat, dají se překreslit, dají se vyfotit a tak dále. Proto ve fyzickém světě je certifikát autenticity podpis, nebo zápis třeba do katastru nemovitostí, nebo zápis do účetní knihy, nebo pravost potvrzená znalcem. A to je to klíčové. Ale to, čeho si ceníme, je ten certifikát autenticity často, ne ta samotná věc. Příkladem může být kniha podepsaná Georgem Washingtonem, která byla prodána za 9,8 milionů dolarů. Co tady má tu hodnotu? Tu hodnotu nemá ta kniha. Tu hodnotu má to, že je podepsaná Georgem Washingtonem, že má certifikát autenticity, že to byla jeho osobní kniha, kterou podepsal. To znamená, a stejně je to tady u toho NFTčka za 69 milionů dolarů. Tu hodnotu nemusí mít nutně ty obrázky, ale je ten umělcův podpis. Stejně jako u reálného díla tady. Takže tohleto je stručné vysvětlení NFT s tím, že v digitálním světě to není podpis nebo zápis do katastru nebo potvrzení znalcem, ale jednoduše
Certifikát autenticity je NFT, kdykoliv to jde ověřit, online nebo offline, a všude si můžete ověřit, jestli ten dotyčný opravdu NFT vlastní nebo nevlastní a na základě toho mu poskytnout přístup třeba do digitálního světa, třeba aby ve virtuálním světě mohl upravovat svůj pozemek, nebo aby si mohl nahrát jako svůj avatar právě ten CryptoPunk, o kterém jsme mluvili tady na začátku, a tak dále, a tak dále. Co je další velký rozdíl, že autenticitu a vlastnictví daný podpisem, centralizovanou autoritou, znalcem, prostě vlastnictví v reálném světě lze obvykle sfalšovat. Může přijít autorita, změnit to, může vám to vzít a tak dále. Autenticitu a vlastnictví zapsané jako NFT na blockchain nelze změnit, nelze falšovat. Lze maximálně z vás vylákat nějakou věc, kterou vlastníte na blockchainu podvodem. To znamená, že vás někdo napálí, že prostě vám ukradne hesla, peněženku a tak dál a prostě vás o to okrade, ale není možný falšovat ten zápis. To je na NFT skvělý a to je ještě o krok dál, než v reálném světě, kde to autorita, která ten archiv o vlastnictví řídí, sfalšovat zpravidla může, pokud se tak rozhodne. A to je ve stručnosti, co je to NFT, jaký je jeho potenciál. A doufám, že vám to trošku otevřelo oči, že vám to pomohlo si uvědomit, že to nejsou jenom předražené obrázky, protože s dalšíma exponenciálníma technologiemi, které přijdou v následujících 10 letech, to doslova změní svět na mnoha, mnoha úrovních. Ať už jsou to sociální sítě, influenceri, ať už jsou to virtuální světy, ať už jsou to herní světy, ať už je to e-commerce a ekonomika na internetu. Tahle ta vlna NFT a další exponenciální technologie, které dohromady dávají takzvaný Web 3.0 nebo Metaverse, je vlna technologická revoluce větší a rychlejší než samotný internet. O tom jsem já osobně přesvědčený a proto jsem vytvořil telegramový kanál future.digital. Pokud chcete na tato témata vědět víc, pokud vás to zajímá, jděte na future.digital. Nasměruje vás to na moji telegramovou skupinu, na můj telegramový kanál. Pokud nemáte aplikaci Telegram, tak si ji nejdřív budete muset stáhnout do mobilu, je jedno jestli Android nebo iPhone, i na počítač to jde stáhnout. Potom, co si ji stáhnete, můžete jít znovu na future.digital a nasměruje vás to už krásně právě na ten můj telegramový kanál, který je zdarma a přidejte se tam, protože se tam bavím a sdílím právě o těch tématech, o tématech blockchainu, NFT, virtuálních světů, webu 3.0 a všeho, co přijde a změní to digitální svět tak, jak jsme ho dosud znali. To znamená, buďte u další technologické revoluce dřív než ostatní. Profitujte z ní, využijte ji na maximum, svezte se na té vlně. Právě o to se snažíme ve future.digital. Mějte se krásně a budu se těšit u dalších videí. Ahoj.